Odčítání dvojciferných čísel k celým desítkám strana 36, cvičení 2, přečteme si zadání vypočítejte, zakroužkujte rozdíly, které jsou menší než 50. Takže rozdíly menší než 50 přijdou na řadu, až něco vypočítáme. 97 minus 37, tak pomocí rozkladu 97 minus 37 rovná se tak. 97 rozklad. Minus 30, minus 7, tak, 97 minus 30 rovná se 67 a ještě ty jednotky odečteme minus 7. 67 minus 7 jednoduché 60. Výborně. Krásně vypočítáno s rozkladem, ale přece jenom dlouhý zápis. Kdo už to dokáže v hlavě, pojďme se na to podívat. 52 minus 22, takže 52, rozklad minus 20, rovná se kolik? 32 a ještě do, pí, do odečtu jednotky 32 minus 2, rovná se 30. Tak, a ještě si to stížíme bez tady toho dílčího výsledku. Tak, 74 minus 54, 74 minus 50 rovná se. 24 minus 4 rovná se 20. Výborně, takže to jsme vypočítali: sloupeček A, sloupeček B, a pozor, B, C, D se počítá s jednotkami, tak je nezapomeňte do výsledku napsat také a jdeme počítat. 43 gramů minus 13 gramů rovná se tak. 43 minus 10 rovná se 33 minus 3 rovná se 30. A co jsem to říkal? Nezapomenout jednotku. Takže 30 gramů. Já si myslím, že pro ukázku to stačí. My se ještě, jo, nepodíváme na řešení menší než 50. Takže to bych viděl tady, tady a tady. Nyní se podíváme na řešení. Tak máme to správně, co jsme vypočítali. No a vy se puste do dalšího počítání, abyste si všechno řádně procvičili.